Fantazie spisovatelky J.K. Rowling inspirovala vedení základní školy v Lužicích k tomu, aby právě podle jejich příběhu o čarodějnickém učni Harrym Potterovi uspořádali populární noc s Andersenem. Pojďte se s námi podívat, jak dobrodružná akce pro děti vypadala. Noc s Andersenem je projekt, který si klade za cíl podpořit u dětí lásku ke čtení a k příběhům, které se odehrávají na stránkách knih. Tento celorepublikový projekt původně začaly knihovny a postupně se dostal také do základních škol, jako je například ta v Lužicích. Také zde se rozhodli jít pedagogové dětem příkladem a ukázat jim, že čtení může být velikým zážitkem. Karkolka byla tak zabraná do trhání pěky, že si jak nevšimla, že jí pozoruje zlý vlk. Nacházíme se v základní lužické škole a máme tady už po 15. kouzelnou noc s Andersenem a u nás je nazvaná kouzelná noc v Bradavicích. Ten program se nemění, ten se nám tak prostě už zažil a děti jsou s tím tak spokojené, že jsme se snažili to kdysi změnit a zase jsme se vrátili k tomu původnímu plánu, takže zase máme 12 kolejí, jsme podle kolejí toho Harryho Pottera pořád, máme dílny, akorát ty dílny se nám pořád mění, protože vždycky přijde někdo nový, bývalí žáci nebo jiní rodiče, takže ty dílny jsou takové pestré a jsou pořád jiné. Zapojují se i bývalí žáci a zapojují se rodiče a je kouzelné, když máme školní ples, tak to už chodí ty první vlaštovky a už se domlouváme, co bude a kdo přijde. A dneska máme tak plno, že učitelé vlastně jenom převádí a jenom dozorují a rodiče a ti bývalí žáci nám tak pomáhají. Přespávat budou jenom děti a učitelé, rodiče a bývalé žáky pošleme domů si odpočinout a převezmeme tu štafetu a budeme hlídat. Kouzelná noc v Bradavicích se odehrává jak jinak než ve škole, kde děti společně s učiteli také přenocují. Jednotlivé školní třídy se pak mění na zábavná stanoviště, kde děti plní rozmanité úkoly. Zapojuje se samozřejmě také knihovna, což je ostatně místo, kde originální noc s Andersenem začala. Dneska jsem jim nachystala ze lžiček a z klímku, že můžu dělat zajíčku, můžu si vybrat vystřihovaných zajíčků a vajíčka a prostě mají také volno. Co na tomto stanovišti děti musí splnit za úkol? Takže máme tady poschovávané části pohádky. Děti musí najít ty části, zjistit, jaká je to pohádka, kdo je autorem a potom to nějak výtvarně stvárnit, takže poskládat ty části, nalepit na papír, udělat k tomu nadpis, třeba obrázek a tak. Takže hodnotíme i tu rychlost, jak to najdou a jak to stvární, jak spolupracují. Jednotlivé skupinky dětí jsou napříč věkem poskládané do takzvaných kolejí, aby se vzájemně poznali a naučili se spolupracovat. Na starosti je má prefekt, což by měl být ten nejrozumnější z nich. Naše družstvo se jmenuje Mrzimor B a vlastně já se musím o ty děti starat, musím dávat pozor, aby se nestratili, aby nestratili věci a celkově dozor jejich. Ty se účastníš Noci s Andersenem pravidelně, jak se ti tato akce líbí? Je to takové zpestření školního roku a hodně se to užívám. Těšíš se na to, až budete spát ve škole? Tak určitě se těším, ale bude i stezka odvahy, takže odvážlivci můžou být na stezku.